Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 94 se věnuje slovním úlohám vedoucí na řešení lineární rovnice s jednou neznámou. Tyto slovní úlohy řešíme tak, že si hledaný údaj označíme jako neznámou x a všechny podmínky úlohy vyjádříme pomocí této neznámé. Řešená úloha. Martin jel na skautský tábor a dostal od rodičů jako kapesné určitý obnos peněz. První týden utratil 1/5 kapesného, druhý týden 20% ze zbytku částky a třetí týden utratil 42 korun. Přitom domů přivezl právě polovinu kapesného. Kolik korun dali rodiče Martinovi? Máme zjistit, kolik korun dali rodiče Martinovi na skautský tábor. Proto si jako neznámou x označíme kapesné. Na táboře byl celkem 3 týdny a neutratil všechny peníze. Do zápisu to zapíšeme tedy jako první týden, druhý týden, třetí týden a neutratil. Nyní se zpět vrátíme k textu a vypíšeme všechny podmínky úlohy jako výraz s neznámou x. První týden utratil 1/5 kapesného a protože jsme si kapesné označili výrazem x, tak první týden utratil 1/5 x. Tedy do zápisu to napíšeme jako 1/5 x. Tento výraz si můžeme také zapsat jako žádná celá 2 x. Druhý týden utratil 20% ze zbytku částky. Tedy nejprve si vypočítáme, kolik Martinovi zůstalo peněz po prvním týdnu. A to tak, že od celkové částky označené neznámou x odečteme utracenou částku za první týden, tedy x minus žádná celá 2x. A to je žádná celá 8x. Víme, že utratil druhý týden pouze 20% ze zbytku. Tedy musíme si vyjádřit 20% z žádná celá 8x. A to vyjádříme výrazem žádná celá 20 krát žádná celá 8x. Po vynásobení dostaneme výraz žádná celá 16x. Třetí týden utratil 42 korun a to zapíšeme jako třetí týden 42 korun. Domů přivezl právě polovinu kapesného a protože kapesné máme označené výrazem x, polovina kapesného bude označena výrazem 1/2 x. Tento výraz také mohu přepsat jako žádná celá 5x. Tedy do zápisu úlohy napíšeme neutratil žádná celá 5x. Nyní máme zápis úlohy hotový a můžeme přejít k sestavení rovnice. Rovnici sestavíme tak, aby nastala platná rovnost. Tedy na levé straně bude součet částek vyjádřených s výrazy s neznámou x, které Martin utratil první týden a druhý týden. Dále
K ním připočteme částku utracenou za třetí týden, tedy plus 42, a také částku, kterou Martin neutratil, tedy plus žádná celá 5x. Na pravé straně pak bude kapesné od rodičů, tedy x. Sestavili jsme rovnici o neznámé x, kterou vyřešíme pomocí ekvivalentních úprav. Na levé straně ponecháme výrazy s neznámou x a z pravé strany na levou převedeme výraz plus x a z levé strany na pravou převedeme výraz plus 42. Při převádění výrazu z jedné strany na druhou se mění znaménko v opačné. Tedy dostanu rovnici 0,2x plus žádná celá 16x plus žádná celá 5x minus x rovná se minus 42. Výrazy na levé straně můžeme sečíst a dostanu rovnici minus žádná celá 14x se rovná minus 42. Nyní celou rovnici vydělím číslem minus žádná celá 14 a dostanu řešení této rovnice x se rovná 300. Ze zápisu úlohy vyplývá, že jsme vypočítali kapesné, které dali rodiče Martinovi na skautský tábor. To také bylo zadáním naší úlohy. Tedy kapesné 300 korun. Ještě se přesvědčíme o správnosti řešení. Částku 300 tedy dosadíme za x do výrazu za první týden, tedy 0,2 krát 300 a vyjde 60, tedy první týden Martin utratil 60 korun. Do výrazu žádná celá 16x dosadíme za x kapesné 300 a dostanu žádná celá 16 krát 300 je 48 korun, tedy druhý týden Martin utratil 48 korun. Ze zápisu vyplývá, že třetí týden utratil 42 korun a dosazením do výrazu žádná celá 5x za x 300 dostaneme žádná celá 5 krát 300, což je 150 korun. Tedy domů přivezl 150 korun. Sečtením všech těchto utracených částek plus částky přivezené dostaneme výslednou částku 300 korun, což odpovídá našemu výsledku. Závěrem napíšeme odpověď. Rodiče dali Martinovi kapesné ve výši 300 korun. Nyní následují úlohy na procvičení. Pozorně si přečtěte zadání. Zvolte neznámou x a proveďte zápis úlohy. Poté sestavte rovnici. Její řešení pak dosaďte zpět do zápisu úlohy, proveďte zkoušku a zapište odpověď. Úloha číslo 1. Do lesní školky přivezli stromky na výsadbu. Hned první den se vysázela polovina dovezených stromků. Druhý den jen čtvrtina ze zbytku a třetí den zbylo 120 stromků. Kolik stromků na výsadbu do lesní školky přivezli? Následuje řešení úlohy. Máme zjistit, kolik stromků na výsadbu do lesní školky přivezli. Proto si jako neznámou x označíme počet dovezených stromků. Nyní si zapíšeme všechny podmínky úlohy pomocí výrazu s neznámou x. Vidíme, že pracovali první den, druhý den a třetí den.
třetí den zbylo 120 stromků. Proto si do zápisu úlohy zapíšeme počet stromků, kolik zbyl po prvním dni výsadby. To znamená, první den zbylo stromků žádná celá 5x. To proto, že počet celkových stromků byl x, hned první den vysázeli polovinu, tedy méně žádná celá 5x, a z toho vyplývá, kolik stromků ještě zbylo na výsadbu, tedy žádná celá 5x. Druhý den byla vysázena jen čtvrtina ze zbytku. Vidíme, že zbytek je žádná celá 5x, a protože byla vysázena pouze čtvrtina ze zbytku, tak zbylo 3/4 stromku. To znamená 3/4 krát žádná celá 5x můžeme vypočítat jako žádná celá 75 krát žádná celá 5x, což je žádná celá 375x. Tedy tolik stromků zbylo po druhém dni výsadby, protože druhý den vysadili pouze čtvrtinu ze zbytku, tedy z toho zbytku zůstaly 3/4. Třetí den zbylo 120 stromků, tedy to zapíšeme takto. Sestavíme rovnici, kde na levé straně bude počet stromků, který zbyl po prvním dni, druhým dni a třetím dni. Na pravé straně pak bude celkový počet stromků. Řešením této rovnice dostaneme výsledek x rovná se 960 stromků. Ještě se přesvědčíme o správnosti řešení tím, že provedeme zkoušku. A to tak, že za x rovná se 960 dosadíme do výrazu první den, kolik zbylo, druhý den a plus třetí den. Tedy první den, když vysadili polovinu stromů, tak jim zbylo ještě 480 stromů. Druhý den, když vysadili čtvrtinu ze zbytku, tedy čtvrtinu ze 480, tak jim ještě zbylo 360 stromů. Třetí den vysadili 120 stromů, dohromady tedy vysadili 960 stromů, což odpovídá našemu řešení.